nejlepší ze všech rájčkem, tak je fraj. A nabízíš mi dnešní výhodný jmeny, za polovinu ceny. Jsem hlavně muslimem, zkoušíš mi dotis výhodný jmeny, jen s polovinou chuti, jmeny jen s polovinou ingrediencí, co dobu pravdy chci. Mne kde půlka chodů, jenom do poštu, to je ten hlavní důvod, proč tu pomalíka váhám se těšit hlavně čím, co nemám rád. Vždy jdí souci, ale nejde o to, kdo co chce, vždy jdí souci, ale ty máš svoje instrukce, vždy jdí souci, ale nabídka určuje poptávku. Chce to zvěřně, prosím, vyslyš mou obydělku. Co bych objednat si lajst, musím si vzít i něco, co se mi hrusí, tomu super size. Co pak jsem mohl nadít si, že co jsi bylo jen v sezóní na více, ruku svírám pěta v ní bez jednej hrnek, zkusti jen za 36. Kam jsem to došel, je to mám nekači, jsem opět jenom nekáči a má paní vítězkou plání mi z kompromis. Vždy dělíš souci, ale nejde o to, kdo co chci, vždy dělíš souci. Došel jsem až k tobě, tak bych měl si něco dát. Všechno se dá strávit, když je hlad. Proto jsem si vystál, najednou není odstát. Láska v ústech, instantní cit, pre fabrika. A teďka to dáme obráceně, jo? Vy budete zpívat, já vím, co chceš. A já vám budu odpovídat, jo? Takže připravte se na značky. Raz, dva. Co chce, no jo, ale ty máš svoje instrukce, no jo, ale nabídka určuje poptávku, pak nechápu, proč se vzídeš mou, obydávku vždy jí souci, ale nejde o to, kdo co chce, vždy jí souci, ale ty máš svoje instrukce, vždy jí souci.